Můžeme tvořit svobodně, co chceme, protože nás nechcou zase omezovat tím, jak oni ten svět vidí, jak oni cítí barvy, že to nechávají vyloženě na nás, ať nás neomezují. Dobrý den, já jsem Matyáš Konovský, studuju na Střední umělecké škole v Ostravě, obor malba. Tento obor jsem si zvolil, protože jsem chtěl změnit tu kulturu, dát do toho nějaké svoje cítění a svoje představy a emoce určité, pojat trošku jinak, než se to teď bere. Je to umělecká škola a chce to nějaké představivosti, tvůrčí schopnosti, tak ať na sobě pracují. A doporučil bych, co zajímají o předchozí umění, ať je to třeba namotivuje, nebo ať sledují vernisáže, ať ví, v čem se budou pohybovat. Tady není ten problém se poradit nebo bavit se spolužáky, ale taky je tady určitý jako klid, aby měl každý svůj prostor a to soustředění na tu svoji tvorbu, takže jsou tady lidi, co se uzavřou a spíše pracují na sobě a na té tvorbě, ale taky normálně tady spolu komunikujeme, radíme si, můžeme si třeba poradit ke grafikům, jak udělat grafické zpracování, pokud chceme doma by zasadit třeba nějaký text, nebo pokud chceme dělat plastiku, tak si poradit ke keramikům. Chodí se během studia na různé exkurze, třeba nedávno jsme byli tady ve Vítkovických železárnách. Tady v Ostravě je spoustu menších galerií, jedna větší dům umění, kde si zajdeme a podíváme se, co zrovna aktuálně se vystavuje. Máme aktivní spolužáčku, takže teď nedávno jsme byli v Bruselu, kde jsme navštívili Evropský parlament a zároveň té cesty jsme poznávali různé kulturní památky. Jednu z možností, co tady máme, je společná zahrada. Můžeme zdokonalovat tím, že tam tvoříme na stěnách školy mozaiky, které jsou taky součástí jako vzdělávacího programu, konkrétně nauky o materiálech. Co je tady u nás na škole možnost, pokud je nějaký aktivní žák, který maluje jak ve škole, tak doma. Chtěl by mít možnost to vystavovat, tak se může určitě dohodnout s vedením a oni by pořešili prostory a je možnost jak na škole vystavovat, tak třeba někde ve městě. Měli jsme takovou menší výstavu tady na chodbě, že se vybrali nějaké povedené práce a udělali jsme takovou malinkou vernisáž, pozvali jsme vedlejší obory, ať se přijdou podívat. A dostali jsme třeba od nich zpětnou vazbu.